papi, mais qui passe ça? J'entends des baillats trop son main. À ce qui paraît, je te cours après. Mais ça va pas, mais t'es taré. Mais ça, demande t'y paix. Après les rumeurs, tu m'as eu dans ton jeu. Ahoj všichni, vítejte v dnešního videa a dnešní video bude druhý díl Boyfriend Tagu. My jsme vlastně přesně před rokem točili náš poslední. Náš první. Teda náš první. Náš první Boyfriend Tag, to byl tenkrát v Liberci, přesně v tom hotelu. Přesně před rokem, tenhle den. A strašně jste nám psali, že byste chtěli druhý díl, takhle po roce a čtvrt konkrétně vztahu. Tak jsme se rozhodli, že to teda dneska natočíme. Já jsem teda vybrala pár otázek, asi které mi přišly nejzajímavější a které se nejvíc opakovaly. A mám je tady v iPadu, takže... Takže tím asi začneme. Takže první otázka bude... A jak se náš vztah od té doby, co jsme v karanténě spolu zmínil a posunul, takže my už vlastně, jo, no, teď to bude rok, co vlastně prakticky jsme spolu 24/7. Mm-hmm. Od té doby se začala korona. Náš vztah se vyvíjel jako hodně pozitivně, nabrali jsme hodně zkušenosti takhle společně a musím říct na to, že jsme byli jako fakt dlouho spolu a furt jsme se viděli a jako, jak říká, 24/7 byli spolu, tak jsme celkem dobře vycházeli a jo, jako... Jako samozřejmě tam byly chvíle, kdy si jako lezeme na nervy nebo kde se hádáme, to zase nechce, aby vyznělo jako, že se nehádáme. Ale jo, já si myslím, že... Myslíme si, že jsme to celkem dobře zvládli a myslím, že zvládneme i další roky úplně v pohodě. Občas pár problémů jsou, ale jinak jakoby my hodně mluvíme a hodně řešíme. Takže... Hodně komunikujeme, což je důležité, takže pokud máte vztah a nekomunikujete ve vztahu, si myslím, že špatně, protože je důležité ve vztahu komunikovat a říct druhýmu, co vám na něm vadí. A jo, takže já jsem hrozně vděčná za to, že jsme takhle jako mohli být celý rok spolu, protože my, jak víte, bydlíme 60 km normálně od sebe a myslím, že jsme se docela dobře poznali za tu dobu a kdybychom neměli tuto příležitost, tak bychom to nezjistili. Hodně věcí třeba o nás. Jo. Takže další otázka je, kolik utrácíme za jídlo. Za jídlo utrácíme, no, když jako bydlíme spolu. Řekneme nezrovna málo, no, asi... ale tak jako středně. No. Jako neutrácíme extra hodně, ale taky zase ne extra málo. Když bydlím sám, tak fakt utrácím málo, protože jakoby já vařím, jako jo, vařím, ale vařím takovým způsobem, že nepotřebuji moc těch ingrediencí. A když je tady Janča, tak samozřejmě kupujeme víc čerstvých produktů. A to jsou věci, které se potřebuji kupovat furt dokola. Přesně třeba tak. Třikrát za týden, protože radši to nám furt dochází. Protože ona to tady jí samotně, takže prostě takhle. Takže řekneme nějak 50 euro na týden. No, takže to nás vychází na 200 euro na měsíc. Jo, to bylo asi tak sedělo. Jo, a máme celkem zdravou stravu. Nebo no, my hlavně pořád kupujeme sami. Jako máme to vybalancovaný celkem. Přesně tak, my hlavně pořád co jedeme, taky pořád zelenina na ovoce. Hodně rajčata, banány, saláty, mango, avokádo, saláty. To je asi to nejdražší, no, co vždycky v tom nákupu, jako já, papriky. Pečivo už teda nekupujeme moc, ale kupujeme občas teda pečivo, tousty a takhle. A hlavně těstoviny, ingredience na těstoviny, tak protože těstoviny děláme docela často. No. Tak jsme teda začali hodně vařit i třeba rýži a takhle, brambory. Já mám hrozně ráda brambory a Franče to nikdy nejed. A poslední dobou jsem začala právě vařit jako z brambora a najednou to chutná, takže... Jo, tak jen čo musím říct, že se naučila hodně věcí a to asi k tomu se ještě dostaneme. Ještě třetí otázka, v čem jsme stejní a v čem naopak ne? No, v čem jsme stejní a v čem ne? My jsme oba váhy, takže oba přemýšlíme dost často podobně. Mm-hmm. Oba máme stejný jako názory na věci. V čem nejsme stejní? V čem nejsme stejní? Ty jsi až moc velký perfekcionista. Jako ne, že bych já nebyla perfekcionistka, ale ty jsi přehnaný perfekcionista. A v čem ještě nejsme stejní, tak cokoliv on zkusí, tak on hned jako umí. I když to je těžký, on to zkusí dvakrát, třikrát a už mu to jde. A já třeba musím trénovat
nějakou věc jako hodně třeba dlouho, aby mi to potom šlo, jenže on něco zkusí a prostě jde mu to hned samo. Takže on je prostě jako talent na různý jako věci, ať se jedná třeba o sport, nebo o vaření, nebo o cokoliv. Čím já jsem zase talentem? Zase on to umí, zase má líp jakoby ve škole. Přesně tak. Já zase jsem na úplně všechno ostatní a bohužel v té škole mi to ne, že by mi to nešlo, ale mám to trošku těžší. A to ona zase má bohyně nevruší, no. Nebo no, jde to jako líp. Ale zase takovýhle věci jako na to potřebuje trochu díl, no, času. Jinak už myslíme celkem stejně a máme tak nějak, nevím, dobře se nám spolu žije. Další otázka je, vaše nejhorší a naopak nejlepší zážitek. Tak náš nejhorší zážitek, takhle asi nejhorší zážitek nemáme, ale jeden, který nebyl úplně jako dobrý. Byli jsme do té Itálie a dostali jsme to pokutu, no. To jsme vlastně jezdili jako každý týden na nákupy, jakoby na jídlo, no, nákup a no, oni to nějak prostě změnili během dne nebo dva a my jsme to samozřejmě nestíhli nějak se informovat. Přesně tak. A prostě jsme jeli a no, pak nás tam zastavili policajti. Tam jezdili ostatní lidi jakoby z Rakouska a nechápu prostě, proč to na nás museli zastavit, ale dobrý, fajn. Stalo se, ponaučili jsme se. Takže příště, než někam pojedete, tak si radši zkontrolujte ty opatření, co tam jsou kvůli koronaviru, protože my jsme se zrovna ten den nekoukli, jinak jsme se to jako dost zjišťovali a vymstilo se nám to. No. No a nejlepší zážitek? Tých je spousta. Tých je spousta, no. Takže třeba Murter byl nádherné. Naše dovolená v Chorvatsku. Obecně, jako nejlepší zážitky asi máme, když jakoby cestujeme. A nebo když se něco děje, jako třeba nastěhování, nebo prostě cokoliv. Nebo i třeba výlety. A spíš jako to, no. Když cestujeme, tak máme spoustu hezkých zážitků. Tak, další otázka. Další otázka. Co vás ten druhý naučil bez cílené snahy? Že? Cílené snahy. Nechápu otázku. Jo, bez snahy, aha. No, co jsem se na tebe naučila? Já jsem se naučila vařit. Já jsem se naučila... Jančo se toho naučila spousta věcí. Řídit auto, já jsem se naučila od tebe. Samostatnost. Švýcarštinu. No, já jsem se naučila hodně věcí, no. A ty? No, naučil jsem se chodit víc včas, víc ní jako plánovat, dohodnout se na něco a... Kolik byste chtěli mít dětí? Tak to už máme přesně naplánovaný. To bychom chtěli mít dvě. Nejmín dvě a nejvíc dvě. Úplně nejvíc jako vysněný by bylo nejdřív kluk a pak holka. Mhm. A no, uvidíme, jestli se nám to podaří jedno. Máme teda ještě čas, tohle je trošku ještě jako vzdálenější budoucnost, ale jo, já si myslím, že jsme v té fázi, kde bychom jako mohli už jako říct, že bychom to spolu chtěli, takže. Další otázka je, kdy spolu budete bydlet natrvale? Takže natrvale to bude možná ještě v Innsbrucku? No určitě ještě v Innsbrucku, protože já teda maturuju za rok, přesně za rok a dva měsíce. No, takže odmaturuju někde teda, doufajme teda, že odmaturuju. Díky koronaviru, protože už půlku mýho studia jsem prakticky na distanční výuce. Ale jsem teda ve třeťáku, to znamená teda, že za rok maturuju. No, po maturitě bych teda chtěla ještě jít sem, dát si takovou menší pauzu, protože Francesco ještě nebude hotovej, až já odmaturuju, takže já se tady zatím naučím líp jazyk. A potom teda, až to běžíme maturitu, tak se spolu chceme ostěhovat teda do Vídně, vypadá to tak zatím. A tam bychom se chtěli zkusit dostat na Fachhochschule, na vysokou ve Vídni. Přesně tak, no a tam vlastně už pak budeme netrvalé, budeme mít tam větší byt a jo, jako těšíme se na tu dobu, až bude. Takhle prostě poznávat nové věci a to, takže to bude super. Zařizovat nový byt, takže na to se fakt těšíme. Já taky, no. Už jenom tady, když jsme zařizovali spolu, tak to byl pro nás takový docela dobrý zážitek a rozhled toho, že máme jako v podstatě stejný vkus na, jak na nábytek, tak ostatní věci. Takže řekněme, že tak za rok, no, už
pomalu budeme bydlet spolu za rok a pár měsíců. Kde byste chtěli mít svatbu? My bychom chtěli mít svatbu v Itálii, konkrétně někde u Gardy, nejspíš, takže co se nám tam líbilo? Sirmiona? No prostě někde poblíž, jak říká, u Gardy. Ale ještě přesně nevíme místo. Možná Garda jako takhle, jako místo Garda, nebo někde poblíž u Gardy, u Lacíze, tam je nějaký takový hezký hrad starý. A tam se většinou taky dělají svatby a tam je vlastně vidět na celý, na to pohoří a taky na jezero. Takže tam možná taky, no. Bude to trošku dražší, ale uvidíme, co zatím plány, no. Hlavně Franči má převážně většinu příbuzných v Itálii, takže je přece jenom jednodušší udělat to v Itálii. No tak je to aspoň pro všechny jako celkem dostupné, i tam blízko Verona, takže je tam letiště, je tam všechno. Takže tam se jako děti dostanou z Česka, ze Švýcarska, z Rakouska, z Itálie a Německo případně. Já děkuju, mezinárodní svatba, to bude jednou, no. No a poslední otázka tady je, jestli jsme spolu šťastní, tak jsme spolu nebyli šťastní, tak spolu asi nejsme. Přesně tak, nevím, jsme spolu moc šťastní, moc rádi, když jsme jak společně a jo, šťastní jsme asi, že? No, to byly teda všechny otázky, tak nějak se jsem vybrala. A pak hodně otázek se tam opakovalo. Byly v podstatě i jako stejné otázky, které jsme odpovídali v tom prvním videu, takže pokud jste neviděli to video před rokem, protože to má asi 30 minut, tak se na něj koukněte a tam jsme vlastně vysvětlovali, jak jsme se poznali, jak jsme se dali dohromady a všechny takové ty detaily. Takže to tady v tomhle videu úplně rozebírat nebudem, protože jsme to říkali už v tamtom videu před rokem. Bez dnešního videa všechno. My doufáme, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, určitě nezapomeňte zanechat like, pokud byste chtěli ještě nějaký takovýhle společný videa, tak nám napište dolů do komentářů. Mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa. Ahoj! Ahoj!